Dobrý den. Nechcete si se mnou zajít na prohlídku jednoho zajímavého bytu? Můžeme začít tak trochu od lesa. A proč zrovna tady? To je jednoduché. Jsem v parku přímo před vchodem domu, kam se jdeme podívat. Vstupte prosím, prohlídka začíná. V prvé řadě si povšimněte domu. Má nové vchodové dveře, nové zvonky i světla a dva luxusní výtahy. Také jsme si osobně ověřili, že dům má kompletně nové stoupačky, dobrou střechu a našetřeno asi 5 milionů. Zkrátka, tento dům má punc dobrého hospodáře. A co byt? Zde je plánek bytu, který doplňuje praktická komora na chodbě a sklep. Byt je v původním stavu s vlastním kouzlem majitele. Je dosud kompletně vybaven nejen nábytkem, ale i základními spotřebiči. Majitel samozřejmě počítá s jeho vyklizením. A nebo, že by se vám pro začátek pár věcí hodilo, to záleží na vás. A teď to podstatné, co byste měli vědět. V první řadě je zde levné bydlení. Jak už víte, dům dobře hospodaří a fond oprav se bude nadále snižovat. Samotný byt má nové bezpečnostní dveře, nové radiátory, nová plastová okna se žaluziemi a velkou zasklenou lodžii s výhledem do zeleně parku i na dětské hřiště. Nejsou zde klasické panelové spáry, ale omítky. A co odžitá umakartová koupelna? Možná to pro vás může být i výhoda. Při rekonstrukci máte možnost posunout příčky, třeba takto. Zbyde pak dostatek místa pro pořádný jídelní stůl a lednici. Tak, prohlídku máme za sebou. Co ještě dodat? Snad jen to, že kousek od domu je gymnázium, školka, nákupní středisko a samozřejmě i škola. A povšimněte si, okolo domu nevede žádná silnice. Je tu jen zeleň, hřiště pro děti a parkoviště, kde je opravdu dostatek místa pro všechny. No, není to paráda? Tak přijďte se podívat, kde můžete bydlet. Provedu vás bytem osobně.